bohužel je strašně podfinancovaná a jako strašně trpí, má málo lidí, máme aktuálně jako strašně málo jako bojeschopných. Stejná věc je s technikou, naše tanky, naše letadla, to jsou prostě, to jsou jako úsměvný čísla. Takže... Tvoje oblíbená Jana Černochová, v tomto se s ní teda shodneš? V tomhle se určitě s ní shodnu a tak jako Jana Černochová je určitě jako hrozivá osoba. V mnoha ohledech bezpečnostní smlouvu se Spojenýma státama podepsala v roce 2023. Poslouchá asi to, co se jí řekne a říká nějaké věci, které se jí řeknou. No, tak samozřejmě si myslím, že tomu vůbec nerozumí, ale jako nemůžu říct, že by úplně všechno, co někdo s kým nesouhlasím, dělal špatně.